Já vás zdravím, přátelé, z Radkova sadu. Dneska taková jedna aktuální informace ohledně broskvoní. Jak jsem procházel teď přípravky na ošetřování a tak dále, už jsem si něco dokupoval. Potom to nějak proběhneme, je na to dostatek času. Každopádně při procházení internetu jsem narazil na stránkách agrobio.cz a víte, že ty přípravky dost často používáme na novinku, je ta nebo tabulka, která se jmenuje ošetření broskvoní proti kadeřovosti, aktuální stav teplot v ČR. A jde o to, že vlastně ty teploty, to jsme se bavili, jak jsem říkal, myslím loni, že ten Přemek Podlaha říkal v receptáři před kolika rokama, že by to mělo být na plus 10, minimálně 100 hodin toho slunečního svitu, tak je tady velice pěkná přehledná tabulka celé České republiky, včetně grafů. A podstata toho je ta, že vlastně nad plus 7 stupňů by mělo být mezi 1100 až 1200 jednotkami, jo, což tam máte krásně rozepsané, já vám to přečtu. A to první ošetření té broskvoně byste měli provést v tom minimálních 700. Já jsem si to tady vytiskl, jo, to znamená, dovolením to přečtu, při dosažení sumy 800 stupňů, jo, myslím časově krát ty stupňů Celsia, jo, těch 7, jsou patrné první pohyby šupín, pak po důkladném prozkoumání přímo v terénu a zároveň podle průběhu počasí je třeba reagovat. Z pravidla se ošetřuje při hodnotě 1100 až 1200 SA7, ale je vhodné většinou začít již nad 1000 stupňů SA7. To znamená, když si vezmu tu tabulku, jo, máte to na agrobio.cz, je to tam v novinkách, je to velice přehledné, jo, je tady prostě několik stanic změřených, které vám to řeknou. Tak aktuálně k sedmému druhý, to znamená včera, Velké Bílovice mají hodnotu aktuálně 682 a předpověď na další 3 dny je 713, jo. Třeba zajímavost podle tého grafu jsou třeba Čechy, doufám, že to řeknu správně, třeba Jiřice u Miroslaví, už mají hodnotu 1022, jo. Brno má předpověď během 3 dní 700, jo. Co je tak třeba zajímavého? Přítluky, Břeclav, 924. Napájedla, tam se to neměří, jo? Tam je teda hodnota 16. Jo? Zemědělské družstvo Dolany, 296. Lipov, což je tady kousek, 720. Jo? Patria Kobylí, což je tady dole, 624. Pavlovice, 822. Ale třeba polnohospodářské družstvo Nové zámky, což je jich Slovenska, již má hodnotu 1352, což z té tabulky je absolutně nejvíce. Praha Ruzině 595, Dolní Dunajovici 988, Nechvalín 382, Velké Leváre rovných 1000 a tak dále a tak dále. To znamená, kukněte se, tam takováto mapka, já jsem si to teda nám tak vytiskl narychlo, abych vám to ukázal, takže to z toho špatně uvidíte, je to takováto prostě mapa České republiky, plus část toho Slovenska a vy to nějakým způsobem si zhruba orientačně najdete ten váš region a podle tohoto ošetříte. Připadá mi to daleko přesnější, protože samozřejmě ty meteorologické stanice jsou daleko přesnější, jak to naše pomyslné pravidlo 100 hodin nad 10 stupňů, jo, což samozřejmě málo kdo si zapisuje přesně denní teploty a tak dále, ale na agrobio.cz to najdete. Na čím to budeme ošetřovat? Díval jsem se, že vlastně letos nám skončil kuprikol, to znamená, musíte najít nějakou měď, byl přípravek kocide 2000, ten už taky není, je kuprikol, pokud to doma máte, můžete to na to použít, ale za mě, a já to i rád používám, je tady tahle, a už jsem vám to i loni ukazoval, zdravá broskev plus, zase od firmy Agrobio Opava, koupíte to podle mě u každého dobrého prodejce, vám blízkého. Je to souprava dvou produktů, je to 5x5 litrů vody, přípravek je tam šampion 50 2TVG, jo.
Takže tím budete stříkat první a potom, co tam je důležité, tak je potom to železo. Ono jsme se tomu železu moc nevěnovali, jmenuje se to harmonie železo, každopádně je to potom na posílení té vitality toho stromu a tak dále, speciálně na ty broskve. Takže vřele vám to doporučuju, já na těch svých 20-30 broskviček to budu aplikovat, já vám to samozřejmě ukážu, ale dneska tady žádnou broskvičku nemám, jenom jsem vám považoval za důležité to nedávat dopředu, ale abyste si to prostě pohlídali, takže si najdete tu tabulku SA7, jo, což je součet hodnot nad 7 stupňů a jestliže se to bude blížit té tisícovce, tak to prosím vás si ošetřete, protože potom se množili dotazy, až už tu kadeřavost máte, kdy to máte ošetřit, když už tam máte, jo, tak to už je špatně a zároveň, vlastně, když to ošetříte již tento rok, tak vlastně chráníte si ty letorosty toho příštího roku, vy potřebujete mít vyzrálé ty letorosty, jo? To znamená, za mě tohle doporučuju a teď má být nějaké lehké oteplení, vždycky kolem toho 10. února bývá kolem 10-11 stupňů, což my jako včelaři očekáváme nějaký malý včelařský prolet, nebude to asi nic zásadního, ale kolem té půlky února je vždycky takový záchvěch toho oteplení a když jsem se dívali na ty předpovědi, tak nějaké velké mrazíky nehrozí. To znamená, jak se vám lehce oteplí, mezi 5-10 stupni bylo by lepší 10, tak na to naběhněte tady tím přípravkem. Jo, to je ta fáze toho myšího ouška. Po 14 dní to zopakujete znova. Když se podíváme na ten příbalový leták, tak to tam určitě bude napsané. Jo, takže jenom v rychlosti při nalévání pupenů dává se 20 gramů na 5 litrů vody, druhé ošetření se na počátku rašení, zase 20 gramů na 5 litrů vody. Třetí až páté ošetření dáváte to železo, to znamená až po úplném odkvětu v intervalech 10 až 14 dní dávkování 10 ml na 5 litrů vody. Za mě, samozřejmě prosím vás, neošetřujte v době květu, jo, to se nedělá i z důvodu včel, i z důvodu, abyste si to nespálili. Takže nebudu to dlouho zdržovat, to jsem vám chtěl říct tady to ošetření, ať se na to připravíte, ať to zase někteří nezanedbáte, nakupte si přípravky, vím, že to je dost složité, chystal se mi nějaké video s prodejci, že bychom něco natočili, ale pořád se ještě prostě dostali do prodeje nějaké nové, dost věcí se vyškrkalo, takže prohrabte si zásoby, udělejte si v tom revizi, co doma máte, jak jsem říkal, Kuprikol, Šampion, nebo Kocide 2000, prostě nějaký mědní přípravek a pěkně to opláchněte. Pokud tohle bude, jakože v uvozovkách toto je jabko, jo, budete chtít to pomáčet, jo, to vám když tak ukážu, tak prosím vás důkladně ze všech stran, neříkám, aby to kapalo, ale opravdu u těchto broskvoní si vždycky dávám záležet místo vedle místa a spíš to více skropím, aby tam zůstaly ty kapky té mědi, jo, a tím pádem to máte teda zaručené a perfektní. Takže to je všecko z dnešního videa, já vám to dneska dám na YouTube, ať to máte s dostatečným předstihem. Podívejte se na tu lokalitu, jak jsem vám říkal, na tu mapku, je to tam velice pěkně popsané a hlídejte si tu hodnotu těch 1000 jednotek, protože si myslím, že to tady na té jižní Moravě kolem Strážnice bude fakt otázka nejpozději do jednoho týdne a viděl jsem to na těch broskvích, že už se to zbouzí. Takže děkuju vám za pozornost, mějte se pěkně, pište mi případně do komentáře, jestli vás něco zajímá, ale já si myslím, že jsme k tomu řekli teď úplně všechno, takže mějte se pěkně, ahoj.